Dvouletou tradici má josefovské posezení. Loni totiž bylo toto pohoštění součástí sběru nebezpečných odpadů a místním se natolik zalíbilo, že se rozhodli akci zopakovat. O tom, že Josefov je velmi pohostinná a pospolitá obec, není pochyb a přesvědčit se o tom můžete také v následujících minutách. V dubnu těch akcí máme v Josefově nejméně, tak jsme se dohodli, že vlastně uděláme pokud bude dobré počasí, tak uděláme tady toto posezení pod zeleným, kde se vejde spoustu lidí a myslím si, že je to hezké. No. Lidi se schází, myslím si, že do večera je času dost a přijde ještě spousta. Mohu tady ochutnat guláš, zabíjačkové speciality, což je vlastně ovár, rubárnica, oškvárky, z těch vnitřností, co jsou vlastně játra, ledvinky, jazyk a je to prakticky tím, že vlastně v té dědině se zabíjačky dělávaly, v každém domě prakticky bylo nějaké prase, ale protože teď už ty prasata ty lidé nechovají, tak jsme se rozhodli pro tady tuto tradici, která je blízká nám nejenom na Podluží, ale prakticky myslím si, že v celé republice. Vychází to prakticky z té tradice, kdy té domácí zabíjačky, kdy náš pan Hostinský nám zabezpečil proviant a my jsme se tady dopoledne sešli, nachystali jsme to a ta příprava 4-5 hodin. Akci organizuje samozřejmě obec Josefov, tak jako všechny ostatní akce, ale nicméně spolupořádají je s náma všechny naše spolky, což jsou hasiči, myslivci, naši mužáci, naši vinaři, naše chasa. Takže jsme tomu rádi, že prakticky všechny aktivní spolky se do toho zapojili a je to krásné. A krásná atmosféra na výletišti pod Zeleným rozhodně panovala. Za dobrého pohoštění mohli domácí společně posedět a strávit příjemné odpoledne. Místní jsme vyspovídali, co na tento přírůstek do dubnového kalendáře říkají. Celá obec se sejde vždycky a je to nádherné, jakože opravdu nádherná akce. Zeptám se, už jste ochutnal ovárek? Nebo? Ovárek jsem ochutnal. Ochutnal jsem i slivovici, je to výborné tady. Jak se vám dnešní akce líbí? Mně velice. Co vám tady nejvíce chutná? Já všecko, já mi stačí očima. Zeptám se vás, co říkáte na dnešní akci, jak se vám tu líbí? Moc se mě líbí, je to takové rodinné, že se lidé zejdou, že vidět, že Josefáci drží při sobě, se mají rádi a kluci nás povstřím, dojdeme už co si dáte, tož moc se nám to líbí, že tady posedíme, povykládáme si, že to taková beseda prostě. Líbí se nám to moc. V minulosti byly zabíjačky na vesnicích na denním pořádku, ovšem dnes už tato tradice není tak běžná. My proto doufáme, že se josefovským zalíbí a tento rituál u nich zdomácní.